nevím jako teda co. Takže kdybych skočil dolů, na 100% si skočím dole, tak je po mně. Takže nevím. Asi si zabijeme tohoto zombíka. Tak tohoto zombíka, teď jsou tam 3. Tak to je v prdeli, ještě to oko. Zavřít to, ne, za sebou. Dobrý, takže, co dneska budeme dělat? Dobrá otázka. Fuck, já se zabiju. Je po mně. No super, no, takže, jako co dál teď, jako, jak se mám dostat důle? Schválně si vyřeším tuhle záhadu. Takže, a mám i žluté torče. To je zombík. Ty vole, tady jak v nějakém pornoklubu. Teda pornoklubu, sex klubu. Já včera neděle byla. Nedělám si prdel, dneska je zrovna. Co je dneska? Středa? Jo, středa. Tady to plácnu. Takže dostal jsem. Hej, ale ty celkem je to jako nefér. Pojďte se na to, jako já mu dávám za 5 a on mi za 14. To je v řiti. Za 10 kryt. Dobrý. Sedu na nich. Stej radši zkovám. Do bedny si dám další love. Udělám si z toho jeden zlaťák, ať to tady mám. Možná teda dneska. Možná v tomto díle. Jestli se dostanu důle. Jo, dostanu. Dočkali jste se, já jsem se taky dočkal. Jdem si vyrobit toto. Jeden luk. A jestli se dostanu úplně navrch, ještě v tomto díle, tak si vyrobím aj šípy. Ach jo. Jo, dostanu. Takže 12, super. Tak jo. Kaž. To jsem, ne. Ty, tak děvko. Au. Jo, už do řití. Hej, ten luk, abych pravdu řekl, je pěkně na hovno. Au. Uf. Pane bože. Ach jo. Zas 10 mědí. Ach jo. Jo, takže teď si uděláme toto. Hned vám ukážu, k čemu je to dobré, takže když půjdu k tomu, tak si můžu udělat hned lavičku, toto. A my potřebujeme loom. Potřebujeme loom na to, aby jsme si mohli z pavučiny udělat zde přítomnou onu. Tak, a víte, k čemu to potřebujeme? A k tomu, aby jsme si mohli udělat bed, to znamená postel. Ano, správně.
správně a od dneška se budeme spawnovat tady. Tak, to je úžasné. Takže když se zabiju, tak jsou hnedka na vrchu. Jo, super. Takže takto, takto. Hm. Toto všecko narvu sem. A uděláme si praporek. Já bych si udělal praporek. Proč ne? Ale jakou barvu? Já bych dal zelenou. Ona je taková výrazná tady. Green. Tak. Máme praporek. Máme úplně úžasný barák. Zvyšuje defenzi o 8. Takže bych měl 10. Dobré. Úplně vymakaná hra. Ty, ale bych se potřeboval dostat dolů. Když skočím... Op. Ok, já to prokopu. Ne, počkat, udělám to líp. Super, tak už je ráno. Můžete slyšet. Stane se, no. Vůbec teďka jsem úplně dezorientovaný. Takže vím kam jít. Pěkně do řiti akorát tak. Ne, dělám si prdel, vím úplně hovno kam jít. Tak to tady zatentuju. A prokopu se. Oh fuck. Tady se taky zatentuju. Jo. Jo. Takže tady není nic. Takže já se budu podívat se. Hej, to jsem zdechl. Tak. Co tady? Tak začneme kopat tam, třeba tam něco bude. Ach jo. Hej, ale já dělám furt něco, ale furt nic nedělám vlastně. Já bych hlavně potřeboval najít něco. Konečně. Tím něco myslím něco cenného. No, někde jsem ji nastěhoval do baráku. No, jako já vůbec jako nevím kam mám jít, to pas, nebo, no, richtig.
nevím k čemu, jo vím jako k čemu je to dobré. Vím, že si to můžu dělat tady ty žluté pochodně, anebo žlutý světelný meč. No. Do řiti. A do řiti, do řiti, do řiti. Jadadada. Takže já se zkusím prokopat trošku nížej. Taky se zahrabat. O, to byla asi debilovina. Co jsem to boha udělal? Tak to je v prdeli. Ježišimaria. No nic, ale aspoň, že je, čau debile. Aspoň, že je ráno. Tak já si udělám, že bychom postavíme druhé patýrko. Takže tady. Takže můžete si samozřejmě těšit tady na nějaký multiplayer, který se bude konat, ale musím vám vzkázat, že určitě to nebude s váma. No jako určitě, no, může to být někdy, ale udělám to tak, že prostě, že vyhlásím nějakou, prostě ten, kdo bude chce, tak mě do komentářů napíše a já prostě vylosuju někoho náhodně. A kdo si se mnou bude chcet zahrát, tak se mnou a samozřejmě s mojím kolegou. O, Pinky! Pinky! Pojď sem, neutečně, prosím. Ne, Pinky, ne. Ty jsi, hej, Pinky je strašně vzácný, z něho padají goldy. Doufám, že nepláchne, Pinky. Co je? Ale trošku mě bolíš. Jo. On je strašný parkourista, nebo jumper. Už má jenom 13. Jo, jo. Ano. O, 83. To mě poser. To mě zeser. Paráda. Nemám. Takže můj jakože taky spolupracovník, ale on nenatáčí moc. To nemám, on spíš taky na multiplayer a takový, jak kdyby programátor nebo něco takového. Takže spíš jenom tak si s ním zahrát multiplayer, já s ním. Natočíme to samozřejmě. A zkusím se zeptat, já vím, že mi to asi nevyjde, ale zkusil bych se zeptat Strajdaryho. Určitě znáte sofie.cz, takže já bych si zkusil zeptat, jestli by si se mnou nezahrál. Já vím, že asi ne, protože no, tak na mě určitě nebude mít čas. Mě to je úplně jasné, já už jsem s tím dopředu smířený. Ale zkusit to musím. Když neskusíš, tak nezjistíš, samozřejmě. Takže se ho zkusím zeptat. A nebo aspoň Martin, nebo Assassin. Takže někdo z nich by si se mnou snad mohl zahrát. Já teda aspoň doufám. Byl bych moc rád, takže na Starkdaryho videa se dívám úplně nejradši, mám ho vlastně v odběru. Je to můj nejlepší, nebo takový fanoušek, jsem jeho strašně velký. Hrozně rád se dívám na Terrariu, co natáčí, protože to je fakt úplně bombastická hra. A Starkdary, Martin a Assassin, oni to umí prostě sranda s nima je. Já bych si s nima, klidně i s nima třema, se všetkýma zahrál moc rád Terrariu. Zkusím jim to nabídnout, ale nich bude víc, takže to bude znamenat, že spíš já hraju s nima, než oni se mnou. Ale
Ne, fakt, byl bych moc rád. Si prostě s nima natočit pár partů. Protože to by bylo úplně jakože ňo. Takže, upravím tady trošku ten terén. Schodky. Takže, jako úplně opravdu by mě, já nevím, možná, že bych jim nějakou hru daroval, zkusil bych za to, prostě za to, že by se mnou natočili něco, tak jim něco dát, nebo darovat jim zadarmo nějakou dobrou hru. Samozřejmě mu napíšu mu do zpráv, aby mě odepsal, no, ale s takovou snad hnedka budu mít víc těch odběratelů a shlédnutí, když to zveřejní Starakdary a zveřejním to i já, tak by vlastně mohl bych mít víc shit odběratelů nebo zhlédnutí, a to bych byl strašně moc rád a vám všem vděčný, hlavně Sofie.cz. Já jich teda vůbec neznám osobně, nikdy jsem s nima nemluvil. Já se hrozně rád dívám akorát na jejich let's playe. Takže, jakože, neznám jich osobně. Ale moc rád bych se s nimi seznámil. Jenomže to by... Víte, v čem je ten problém? Já když jim řeknu, takových lidí určitě je plno, kdo by si s nimi chceli zahrát. To samé i Vedry. Viděl jsem jeho vlog a má celkem jako pravdu. Jo, že tam pár lidí mu psalo, že jako že chce s ním hrát a takové. Prostě, jako já ho chápu, že nechce, protože kdyby tak měl vyhovět každému, tak jako, nevím, takže pochopím to, když Starakdary, Martin a Assassin mě odmítnou, jako já prostě zkusit to musím, ale nebude mě to vadit nějak moc extra, samozřejmě, že budu zklamaný nebo tak něco, že takovou šanci, oni jsou fakt proslavení, takže, ale jako unesu to, protože je mi to úplně, jako já ji chápu. Kdyby tak měli vyhovět jako každému, že to budou mít asi těžké ten život. Ale... Určitě bych jim za to něco dal, já bych... To prdele! Uff. Iron, super. Super. Jako 100% bych jim za to něco dal, nebo tak. Proto... Tak jo, tak pojďme už teda něco dělat. Já těžím. Jau, do řitě, do prdele. Co to je? Hej, já slyším džungly, já jsou v džungli? Hej, ani neskoušej senka za mnou skočit, ty kriple. Přeskakuju si to jak dva dementi, vole, já se tady radši zatentuju. Tak. Aha, tak nic. Nevím kudy kam, ale to je jedno, takže... To není tak, že se zase prostě pískem. Tak to tak nevidím. Tak. Ty vole, já jsem debil. Já jsem měl nechat doma ty peníze. Ježiši Maria. To je... Fuck. Kolik gold teda těch stříbrných jsem ztratil teprve v prdeli. No.
No, no, no. Ach jo, to je pomalé. Takže tak. Lepší krumpáčik. Jasné. Tak. No. No nevím, jestli to bude kratší. To jsem asi přepískl. Ale prostě mě to teďka jak se začalo bavit. Já jsem, já jsem hrál Terrariu. Kdysi. Už jsem měl všecko úplně nejlepší, že nic nešlo. Jo, v té nové verzi 1.1. Teď mám 1.1.2. Tak tam není nic upraveného, akorát, že si můžeš chočit králíčka přeložené do různých jazyků a to je tak všecko. A co jsem to chtěl říct? No, no, paráda, teď jsem to zapomněl. Jo, něco o těch králíčkách jsem měl. Jako, sorry, já se vám fakt omlouvám, ale natáčet někdy o 10:45, trošku ospalý už. Jako večer. Natáčet let's play je docela jako mazec. Tady nic nemám, takže se budeme podívat dál. Kurva! Tak nepůjdem. Takže dámy a pánové, já se s vámi asi teďka hnedka rozloučím. Teďka hnedka za chvilku. Jo, je mi to líto. Já bych taky ještě natáčel, ale už úplně nevím, co melu. Takže toto si zkusím. Ještě si zkusím vyrobit ty oné. Hodinky. Hned, kurva. Jo, mám na to motor, super. Myslím, že toto, ale nevím, kolik toho potřebuju. Těvko. Myslím 3. Ne, dobrý. Tak jo, tak udělal jsem si hodinky, už vím, kolik je hodin. Takže, otevřeme zombíkovi, pojď na návštěvu. A tímto se s vámi loučím krásným závěrem, jak jsme zabili zombíka, takže uvidíme se příště, v dalším díle Terrarie, určitě se těšte. Terrarie určitě bude, takže jestli se někdo vůbec na toto dívá, tak nemusíte být smutní, že žádná Terraria nebude, samozřejmě Terraria. Od toho jsem tady, abych točil jenom Terrariu. Určitě nějaké nové, až dohraju třeba Terrarium, to se sice dohrát nedá, ale můžu, až budu mít všechno nejlepší jako předtím, tak zase skončím a budu natáčet jiné video a jiné. Takže zatím teda lidi naschle, doufám, že budu mít víc hlednutí než jedno, jak předtím. Takže zatím nashledanou, čus a mimochodem, ještě nebyl to žádný kamoš, protože žádnému kamošovi jsem neříkal, že mám na YouTube nějaké video, takže určitě byl někdo z vás, takže zatím naschle, čus lidi, zdarec.